Ahoj na Senzi, všichni na Senzi. My jedeme dneska vystupovat do Říčan, to je kousek od nás, od baráku tady, takže bereme Emilku. Tak my vás vezmeme sebou, já když jezdím koncerty, někdy beru jako hosta sebou, jezdí se mnou katolický farář Zbigněv Čendlík. On je velmi veselý chlapík a přitom má velmi blízko k Pánu Bohu. Tak doufám, že on nám bude společně fajn a pojďte s náma. Jestli už je to nebolí, děkujeme. Milí diváci, takhle začíná každá zkouška před koncertem, kde se tady sejdeme, vidíte, ještě mám na sobě bundu a vlastně vlídnem do toho rovnýma nohama. Tamhle bezvadný zvukař, to možná znáte, ten hrál ve filmu Ať žijí duchové. Musel jsem udělat, milí diváci televize Senzi, krátký rozhovor s Jirkou Procházkou, mým kamarádem, který nás občas zvučí. To znamená, prostě stará se o všechny tyhle kabely, které tady vidíte a ty nesmysly, kterým my v kapele moc neholdujeme a nerozumíme, proto máme Jiříka. Jiříku, ty jsi taky slavný dětský herec. Jaká to byla postava? Tak ta sláva už pominula, protože je to 42 let, co se ten film natáčel, přátelé. Byl to film Ať žijí duchové a hrál jsem roli dlouhého Jindy. Byl to ten chlapec, jak dával Leontýnce kopretinu, kytičku, aby obživla. Aha, no Leontýnka, všichni na něj vzpomínáme, že jo, doufáme, že už je jí dobře, protože ten osud byl smutný. A tak to ty dětský herci mají, navíc Tomáš Holý vlastně podobně tragicky zahynul, velmi mladý, že jo, a nikdo to prostě, kdo by to čekal. Jsou to hrůzy v tom životě, ale pojďme k něčemu veselějšímu. Ty máš jako my borderku. My jsme vlastně u Fandy a u Jirky odkoukali border collie, ty plemeno. Psi, to plemeno prostě, jo. A zjistili jsme, že je to nejchytřejší plemeno na světě podle vědců, takže u nás doma jsou teďka velký hádky, asi po ránu někdy připadám, že mám IQ ledničky. No, to se vždycky takhle podívá na mě, že? Ale kluci, víte co, já jsem zjistil totiž, že my teprve teď přicházíme do puberty, proto býváme někdy takhle veselí, protože jsme opožděný a vlastně ta puberta teprve teď přichází. Jako. Ať nám to co nejdýl vydrží a ať nám to co nejdýl manželky tolerují. To bývalé. Děkujeme vám moc a teď už je ta chvíle, vidím ho tady, pojď otče, já mu vždycky říkám otče, on mi říká synu, Zbyšek Čendlík. Dobrý večer, děkuji Marce, postojíš se mnou, no. Já za prvé bych chtěl poděkovat Marcelovi za to, že mě přizval k sobě, protože svědčí to Marceli o tvojím vytřiveném vkusu, víš? Tak, a charakteru, děkuju. Já se musím omluvit, prosím tě, nejdříve za můj outfit, jo? Protože vypadám trošku jak šupak. No, tak jak přijedu, tak protože pořád jsem v autě, takže omlouvám se jen. Ale zase říkám, i nebe tmavší, tím hvězdy světlejší. Takže o to víc Marcel vynikne, když já tady stojím vedle. Já si potom tu košili sundám, třeba víš, na to další, aby se tak necítil. Já jsem vám říkal, katolický farář, mě na něm je sympatické, že vždycky vedle něho mám tak trošku blíž k Pánu Bohu, jak jsem říkal. A je to veselý chlápek, který
nedělá ze sebe žádné hogofobo. No ty jsi tak veselý člověk. A musím říct, ale přece jenom, i když máme hodně společného, tak přece jenom vidím, že se lišíme. Ty piješ vodu, já piju víno. A navíc v ruce držíš budík, jo, který před chvílí tady jsem viděl, jeden pan ti přines ještě dva další, takže jsi dostal tři budíky, protože jsi sběratel budíku. Jo. A já bych vůbec zakázal budíky, víš, protože já když slyším budík, tak to ve mně vyvolává obrovský stres. A stres je věci, která zkracuje život. Víš? Takže o každé zazvonění budíku, když mi zazvoní, tak se minimálně pár minut, jestli ne hodin, se můj život zkracuje. Já zase vidíte, jak lidi jsou různí a přesto se můžou mít rádi. Já strašně děkuju pánovi, který přiběhl sem do šatny, přinesl ty budíky. Já jsem v nějakém pořadu říkal, že mám rád budík a zbyšek říkal, já to úplně nesnáším, já z toho mám paniku, stres. A vidíte, já prostě, jak ten budík tíká, tak mě to, jestli to je z toho prenatálního věku, jak si u maminky z bříšku, no, pod tím srdcem a jak to tluče. Je to skutečně úplně fakt, jo. No ale prostě můžeme být kamarádi. A tam jsou tamhle už noví hosti, tak maminka přišla. No to je maminka přišla. Jseš pod kontrolou. Jsem pod kontrolou, ano, teď jsem o tom nemluvil. Ale dobré. Dobrý den. Proto teď už rozumím, proč Marcel pije vodu, jo? Protože přijde maminka. No jasně, tak tady ještě udělám srdíčko. Aha, ještě to tam štěvním. Je. Tak, milí diváci, už máme po koncertě poslední zbytek kamarádek, faninek. A už to tady balíme. Já mám vždycky rád na těch koncertech, když jsou lidi spokojení. A dneska myslím, že byli opravdu, ale hodně spokojení. A samozřejmě pro nás je to strašná radost. Tak my to tady pobalíme a zase jdeme dál. Tak vy se mějte krásně na Senzi, opatrujte se, ať se můžeme příští týden vidět. Budu se na vás těšit, ahoj. Marcel Zmořek odhaluje svůj soukromý svět. Svět podle Marcela. Co má rád, kdo jsou jeho kamaráti, co rád varí a koho miluje. Svět podle Marcela. S Marcelom Zmořkom.